pokračuj, pokračuj, to mě zajímá. To stejně jako s tím jídlem, jo? Takže jsem v něm já, ano. Je v tom vědomí, kde jsme ano. ty, ano. Všichni jsme v něm a on je v nás. Přesně. Je to tak. Je to tak. Takže to mi se strašně bavím. Tak a teď vám řeknu jednu úžas, jako jednu super věc, jak to je z toho vědomí. Ty ho nemusíš milovat. Ty miluje, ne, ani přijímat. To ne, to se nedá ho přijmout. Ne. Zdenko, to je nesmysl, že já ho miluju i přijímám. Je to nesmysl. Dá se to. Ty miluješ roli občana, ve který je Bůh, který má, vidí svého prezidenta. Ten objekt tě nezajímá. Ty jsi v subjektu vlastně Boha, který je nějakým občanem v nějakém státě, který má prezidenta. Ty ho nemusíš milovat, že si říkáš, že ho miluješ. On není důležitý ten objekt. Důležitý, že je viděno toho prezidenta. Takže přijmout tu roli v tom... Ano, přijmout zase tu roli, seš občan. My hrajeme obrovský, jako v té realitě hrajeme hodně rolí. Takže tady seš jako Bůh, občan a hraješ vlastně, máš, a dala jsi tam jako Bůh, zase ten Bůh si to tam dal sám, máš tam toho prezidenta, no tak se z toho raduješ, jako. Já si myslím, že to vědomí má úžasný smysl pro humor. No obrovský, že má zrovna takovýho prezidenta. Jo. Že se asi hodně baví, no, že? Já myslím, že to je přesně naopak. Jako baví, jako já nevím, jestli vidíte mě, ale já se pořád směju. Pro mě je život meditace jenom radost, prostě. Takže, a to je vlastně radost, je jednou z vašich esencí, jako je láska, tak je i radost. A to není žádná emoce, to je podstata vaše. Prostě to jste, akorát vy to máte přehlušený těma myšlenkama. Já bych se chtěla ještě vrátit k tomu jídlu.